Ok, takže ještě předtím, než začne tohle video, tak bych vám chtěl říct, že skoro polovina z vás tady nemá odběr, takže určitě budu moc rád, když ho tam dáte, aktivujete si rovnou zvoneček, ať vám neuteče žádné další video a zanecháte nějaký komentář, aby se video lépe šířilo. Díky! Nejlepší bude kombatka a charge asi. Jako já jsem na hit, můžu shieldit? Čau naši. Plus shields? Pumpa. Ježiš. Ne, já prostě držím, kámo. Nice. Jsem rád, že ho vidím. Jsem rád, že ho vidím. Čau, pryč. Let's go. Here we go, boys. Připadám se jak mongrál. Edit. Edit, edit. Okej, jsi nudnej. Man. Koho edituješ, hraješ public, ježiš. Mitro klasik, pup. Co uděláš? Máš dead kámoše, co uděláš? Taško, neníč mi ten track? Good aim. Shut up. Deploy crash pad. Hamila, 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 I'm so happy, Hamilo. Double edit, Mongrel, Mongrel Classic. Počkej. Ok, GG. To bylo bez choku, tam nebyl ten choke. Sekal jsem mi Wi-Fi. Tryhardím public a nestydím se za to, bráško. Měli, že jo, tam určitě jsou nějaký. Let's go. Savage Classic, Savage Classic. Choke aim, nevadí, nevadí, nevadí. Get out of my game. 360, do další 360, do vyskočení na crashpad, minutí crashpadu nevadí, do vyskočení, vyletění do vzduchu, crack, dead, get out of my game. Ok, ani nevíte, jak je to těžký mířit, jo? Uklidněte se, ani to nevíte.
Kamoči, to je to actually hard mířit s tou kombatkou, jo? Ještě když jste zvyklý na takovýhle rozptyl. Takže don't blame me, please. Uj. Give me those holes, man. Paráda. Nice, no. Na ty pěkně prostě bude utíkat přes celou mapu. Kam můžeš mě přestat, prosím, utíkat. Jakože, o co ti jde? Gratuluju. Perfektní ten building, protože mám celá na nízká jasnice návka, ale naučím se na tom. Ok, počkej, tady je teďka ale moje možná 20 bomba. No, samozřejmě jsem chytl... Hej. Chillenta. Oh shit. Deadpoole! O tomhle se nebudeme bavit. Imagine, že by mě dal za 2 kila. Ta helikoptéra bude největší problém. Možná v nejdřív půjdu na tohle cápečka, ale... Aha, ten šel dolů hodně rychle. Čokota si, potřebuji tohle tejpka zabít. Ježiš, oni tam jsou dva. Vypadám se jak v Avengerech. GG, dead. To bylo dost jednoduchý. Ok, toho bysme měli. Jdeš nahoru, to je hezký od tebe, bráško. Čau Perlonson. Tak kde pak jsi? Tady jsi. Wow, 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 v klidu. To ani nerozbije. Yeah, yeah. To je docela dobrý hráč. GG. 23 kilů, let's go. Let's go, man. GG. 23 killů. Každopádně díky moc, že jste dokoukali, tohle bude až sem. Tohle je teda novej pack, za mě hodně dobrý. Budu moc rád, že dáte odběr, like, popřeje zvoneček, hodíte si můj kód do shopu a díky moc zatím. Čus.